Chroup, chroup, chroup. Takhle vypadal život křečka Hamleta. Trávil dny ve své útulné kleci, měl tam kolotoč, na kterém se skoro netočil. Mnohem radši něco okusoval. Slunečnicová semínka, seno, jeho malé zoubky měly pořád co dělat. Ale Hamlet toužil po něčem víc, snil o dobrodružství. Představoval si svět za mřížemi klece. Přemýšlel, jaká tajemství dům skrývá. Jednoho dne se Hamletovi naskytla příležitost. Jeho lidská kamarádka, milá holčička Lily, zapomněla pořádně zavřít klec. Hamlet vykoukl. Viděl mezeru mezi mřížemi. Tohle byla jeho šance. Hamlet se zhluboka nadechl. Protáhl se úzkou škvírou. Svoboda! Konečně byl venku z klece. Rychle přeběhl na stůl. Svět se zdál tak obrovský. Hamlet se chvilku rozhlížel. Pohyboval vousky. Čmuchal vzduchu. Cítil zvláštní lahodnou vůni. Vonělo to jako arašídové máslo. Šel za nosem. Vůně ho dovedla k obrovskému pohoří. Brzy si uvědomil, že je to hromada dek na Lilyině posteli. Vylezl na vrchol, srdíčko mu tlouklo jako o závod. Z vyvýšeného místa viděl celý pokoj. Byla to rozlehlá krajina hraček a nábytku a tam v dálce byl zdrojně arašídového másla. Kuchyň. Cesta po kuchyňské podlaze byla pěkně zrádná. Musel se vyhýbat obřím nohám a dunícím nohám nábytku. Prokličkoval pod židlemi. Prosmíkl se kolem nohou stolu. Najednou Hamlet stuhl. Nad ním se objevil velký chlupatý stín. Byl to Buster, Lilyin pes. Buster štěkal a vrtěl ocasem. Hamlet musel rychle něco vymyslet. Zahlédl na podlaze zmačkaný ubrousek. Rychle se k němu rozběhl a zalezl pod něj. Zadržel dech, když Buster čmuchal u ubrousku. Pes zmateně kňučel a pak odešel. Hamlet si úlevně oddechl. To bylo o fous, věděl, že musí být opatrnější. Pokračoval v cestě, srdíčko mu ještě pořád bylo jako o závod. Úžasná, jak si myslel. S povzdechem Hamlet slezl z linky. Vrátil se stejnou cestou, bříško plné arašídového másla. Našel cestu zpátky ke kleci a protáhl se mřížemi. Schoulil se do své podestýlky, vyčerpaný, ale spokojený. Zažil úžasné dobrodružství, ale nikde nebylo jako doma.